Ty vole, já si dám párek, to bude mňamka. A já se tam musím jít, ty vole, mňam. Ty vole, tady je časovák. Ty vole, cože? Jak zubnout? No, já jsem vlastně hrozně moc tlustej. Zbuď se ty Co je ty vole, co chceš? No podívej, my jsme hrozně moc tlustej. Tam je někdo tlustej, vole, hele, já jsem No jo, tlustej. my jsme naopak, vole, my jsme tlustí, ty Ty vole, to nebyle. bych si dal. Ty vole, to si nedávej, to je jak zubnout. 182 kg to máme teď. Mám nápad, já budu posilovat. Podívej, nahoru. Já je pojedu na kole zuru doma. To se posral, ne? A jedem. Ty vole, teď sundáme obraz. Dal se tam novej zhubnoucí s rybou. Ty vole, jdeme si změřit obvod vlasu, ty vole. Kolik mám? 123? To je v A první. dívej, hele. Ty máš kolik? A hele, 126. 125, ty debile, to máš A víc. kurva, tak jo. No ty vole, jak prdá, si s tou pravou, dívej, je. Vole, co to je? Ty vole, ty debile. To byla váha na splátky. Co budem dělat? Mám nápad. Jdem cvičit do sklepa. Cože? Ale to já nechci. Já Ale nechci chceš? cvičit. Jdem cvičit. Jo. Co děláš? Já prdel auto bolí. Ty nemůžeš chodit ani po schodech, tady si změříme. A vím, Tady já si jsem změříme. debil starý. Kolik mám já? A dívej, máš 110, ty debile. To je 115, ty chvíli podít. A podívej, dívej, a kurva, hele, máš Děláš- víc, hehe. Ale hovno, ty si opíráš o zem. Ale kurva, jo. No, to je v prdeli. Podívej, vadí 115, ty debile. Tak zapíšu ti to tam? Jau, do piče. Ty vole, co to je? To je zrcadlo, No dívej. vážně jo, podívej, jak se tlustí. Ty vole, to je pupek, kurva, já No, ty si v podívej. prdeli. Sudám tady kolo, projedu ho. Ty vole, to je starý jak můj táta, ty vole. Otevřu okno, vyhodím tady hovna po sousedový, vole. Co on mi tady nechal, jeho manželka stará, vole, tím vole, všechno, jeho babka stará tam cipla, vole. Je ti to tady přemaluje, ty krása, to je krása. Boub. Ty vole, fit patmat, normálně, to je krása. A Podívej, tady jaký si jo. nalepím, kurva mě to padá do prdele, Ty vole, tady mám měřítko. musím koupit novou pásku, Je to. ty vole, vytáhnu si kalo. Jdeme cvičit, jdeme na to. To bude krása. Jdeme. Je, běžíme. Já jdu tady na kolo. Ukaž, to kolo, že to neklo, že je dobré. Je. A jedu, to je rychlost, ty vole, to jsem vyrobil tady přes noc, to je krása. Ale vidíš, kurva, A je konec, ty vole, to je v prdeli. Jsem třeba, ty vole. vole, podívej se. Já jdu cvičit tady. Raz, dva, bum. Ty vole, dívej, tady kovadlinu si dám a... Ty vole. Jo. Ty vole, teďka kyblíky, ty vole. Mě se to rozpadlo celý. Jdu na to znova. Raz, dva. Ty vole, do prdele, ty vole. Ty vole, ty to... Kurva, Já se občerstvím, mě. Jdeme zacvičit. Já to zapnu tady. Ty vole, co ti tady večeří? Co to je, ty vole, No to jsou brambory. Tam chybí někde jídlo, ne? To jsou brambory s brkvičkou a s hráškem. Ale jako jo, Mňam. kurva, je to i to jídlo zdrák, jo, ten pocet, ty zmrde, vole, já ti dostanu, Dej to, kde seš, ty vole, Máme tady vážení a cvičení, jdeme na to. Tak Dneska se vyměníme. ty vole, Já jdu na to. ty vole, jedem, Jo, pij. Co jo, děláš, ty vole? ty vole, Něco dělá. Konec, zase konec. Co děláš, kurva? Oži, kurva, halo, stávej! Ty vole, dobrou chuť. Ale dobro, ty vole, co to je za... No jest. Ty vole, já jsem to rychlejší, hehe. Ty vole, to ty vole, co tady máme v televizci, ukáž ty vole, salámek, ty vole, a okurky, všechno. Kde je ten debil? Už je 7:30. Ty vole. Tak já jdu cvičit bez něj?
Já, ty vole, počkej na mě, ty brde. Já, ty vole, dělal Já cyklu. si plavu cez svou lodí. Tady je voda, ty vole. Vole, rybičky okolo mě plavou, to je... Konec. Zase, ty vole. Už to umím líp. Jedeme, skončíme, ty vole, já, jenom prava. Ty vole. Ty vole, teďka si dáme ty vole, vajíčko si tady uděláme, to bude pochutnání. Ty vole, já si taky něco dám. Podívej. Ty vole. Já, leva prava. Ty vole, co to je? Zase. Mňam, myslím, šupka, já. Zase mňam, ty vole, vidíš to. No, máme to! Hole! Jo! Dáme se tady drink, ty vole. Tak kolik vážíš? Co, ještě víc? Ty vole, my jsme ještě těžší než předtím. No to je v prdeli, ty vole, já jsem smutný, podívej. Počkej, já jsem dostal nápad, podívej, ty vole, dívej, já to obrátím, dívej, tak. Podívej, my jsme ubedí. A jo, my jsme ubedí, zvládli jsme to, zvládli jsme to, jo. Teďka se nadlábem, jo, to je mě, to je moje oblíbené, ty vole.